předvánoční atmosféru doplnili v Nošovické automobilce také charitativní trhy. U personální vrátnice mohli zájemci nakoupit výrobky od neziskových organizací a chráněných dílen z okolí HMMC. Jsme vlastně dílna, která podporuje klienty nebo lidi, osoby s mentálním, duševním a vícenásobným postižením. A vlastně jsou to lidé, kteří momentálně jakoby nejsou umístitelní na otevřeném nebo chráněném trhu práce. Naši klienti tady vyrábí různé výrobky ze dřeva, vlastně z látky, snažíme se využít různé materiály. Snažíme se také o to, aby ta práce vlastně byla především na těch našich klientech, takže ty výrobky aspoň minimálně jsou ze 70% vlastně tvorba jakoby těch klientů přímo. Opět po roce jsme podpořili neziskové organizace z našeho kraje uspořádáním charitativních vánočních trhů. Naši zaměstnanci si mohli jak nakoupit jejich výrobky s nejrůznější i vánoční tematikou, tak si třeba dát oblíbený trdelník, kávu nebo třeba alkoholický punč. Kromě trhu mohli zaměstnanci ve stejné dny přijít také na vánoční dílny. Vyráběli jak adventní věnce, tak svícny na dřevěné podložce. Já jsem ráda, že můžu letos po dvou letech bez absolutních covidových opatření přivítat zase naše zaměstnance na tradičních vánočních dílnách. Snažili jsme se i letos, aby jsme zajistili veškerý materiál, aby jsme měli dostatek dřívek, dřevěného materiálu, zeleně a aby si to naši zaměstnanci užili tak, jak je to zvykem.